tam dávám proto, aby mi to nezjedlo a nezžloutlo. Počkej, vypadly mi brambory. Vypadla mi brambora dopředu. To bude to, co a nyní se a uděláme to v tomto hrnci, to je ten hrnec. Nejenom má pokličku s dětkou a má jako doučetka, ale on má i poustrování říček. Takže když zavoláte a objednáte si ten Busko naprosto dokonalý hrnec mi do příštích Bavicových Dobrot, dostanete k tomu i nabíračku zdarma a vodě speciální. Já to beru. Speciální cukr a když byste náhodou se speciální cukr, který je speciální cukr, který je kdybyste se náhodou hlavně dostanete speciální cukr, speciální cukr, který se tváří jako sůl. Speciální vývar na jablíčku a děláme to málo rádi chleba. No, tak to je v pořádku, ty večera, když to Vánočku, ty vole, ukrajinské vyplekaš, ty vole. Mám ty vařit čistečku. Co jsi jel, ty vole? Udělám si tomu dopinky pro hodně. Marinádu. Dáme hvězdičku, nemáme hvězdičku, ale skoro na píčku. Nemáme hvězdičku, Vánoce budou na píčku. Nápoda a paní náhodou si ukážeme, jak se dělají. Přidal jsem tam chleba a vznikne z toho bageta. Já dobře, ty vole, to je papírová tačka nebo igelička, jak se to dělá? Tohle na to přidám, to by nás namíchá. Na závěr přidám domácí vývar, když mám domácí vývar, přidám bujon, to je jednoduché. Promíchám to, bude to naprosto výborné, podleju to trošku vodou, robím to a nechám, a na závěr to nechám 15 minut dusit. A po 15 minutách mám tady připravené těsto, dám to vločky, přidám tomu trošku rybí pomazánky. Grilla house. To je skoro hotový, ještě přidám trošku čára. Hodin. Ne, to ne. Nespravedlněte, musíme být prohodin. Prostá dobrota. Podívejte se, jak to vypadá krásně. Jo, trochu jaru na bublinky. Prohodím, máš to. Ne. Ale já jsem host, já budu ochutnávat. A můžeme servírovat. A na závěr můžeme servírovat. Na závěr můžeme servírovat. Uděláme si taky pěkný. Uděláme si takzvaně, my tomu říkáme, my kuchaři, Mercedes, my tomu říkáme Mercedes, takzvaně Včko, takzvaně Mercedes a dáme si, tak asi každý dáme špůjce po bramburce. Jsou utopenci. Tak si každý dáme po bramburce, dám tu chlebíček bych si dal. A takhle trošku máš Musíme, aby to neplavilo, tak jenom tady Jablíčko. Ale co je, já to moc nemám zamlžený jméno. Něco úplně do píči, mám lápovat. No, pak hodit si. Počkám si rád. To bylo krásné. Deep inside. Grilla house. A můžeme servírovat, já vám děkuju. Příští Bavicových Dobrotách ve speciálu si uděláme brambory na vývaru s volskou pilíkem, trošku vodky a plněné papriky. Tam speciál, tak jsem se naučil v Německu, když jsem byl zpátky. Plněná žlutá paprika s jablíčkem, to je pak výborná záležitost. Naštěstí to moc nekouře a můžeme takovou speciální tu. Napínám. Vidě na tom Mexikou ty krytona. Český hvězdičko bylo rád budlání, ty vole. Tady připravil do toho vývaru, vám tady ukážu. Pro kameru, pro diváky, jo, to jsou nudle a právě když vařím, abych jsem ty nudle nerozmačkal, tak proto tady mám takový křížek. To jsem si opět vymyslel sám, to jsem byl v Rakousku na stáži, vrátím zpátky, povařím.
Nevím, co bych ještě mohl. Ale počkej, dal bych tam nějaký